Takže čau, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to video ze hry Minecraft. Tak vám bych chtěl říct, na začátek možná bude pokračovat série Minecraft s Ellie. Víš, 100% jestli ten svět pořád má, ale já si chci udělat svoji sérii, která bude fungovat a do té doby, než se mi rozbije tablet, bude normálně funkční a bude z ní vykázat videa. Jo? Takže já jsem se vždycky chtěl udělat pravidelnou sérii, jenom jsem nemohl. Ten tablet se vždycky rozbil. Od jeden telefon vlastně jsem pak už nepřišel, jako dosa jsem lepší, že jo? Na ten točit můžu, ten tak nerozbije Samsung. My si založíme nový svět. Ten svět se bude jmenovat YouTube. YouTube. Ježiš, tady jsem chtěl ještě dát velký to, ale tak to je jedno. Bude to, že jo, survival, zadáme si sem nějaký seed. Seed by mohl být třeba Kongošt. To. Mám takový nebylý tušení, že už jsem tenhle svět hrál. Co to je old? Nechci zase zničit, no tak uvidíme. Ale musíme se někdy nechat překvapit. Old je starý, mám takový pocit, jako no. Říkajte mi, že je old lesnatý. Tak jo, každopádně já bych nechtěl utíkat moc od toho spavnu. Tak riskneme to. Ale já si asi snížím grafiku, jestli ji teda nemám. Je tady nová 1.5, což je dobrý, ale no, snížím. Snížíme render distance. Jo, není to vlastnatý. Já musím ještě snížit ten render distance. Abych vůbec mohl hrát tu hru. Jasně, to je, jako chápu. Ale tak lidi, to je špatný, protože jako já na tom tabletu... Tablet není špatný, jako jo, ale na natáčení, jak vidím, kvalitě HD už má to úplně dětské. Už bych řekl, že to je docela v pohodě. Jako omlouvám se vám za to vykreslování teda do dálky. A zaskoč tam, ne, škoda. A my bychom tady někam mohli jít, už je tady lišta na to. Jako a tohle vykreslovat nebude. Víte, co je možná old? To by jenom nějaká plocha určitě. No vydrž, já se zkusím odlognout. A zase se přihlásit. Jestli to je tím, nebo ne. Protože tohle mi vždycky pomáhá, jako jo. Tak lidi, old je jakoby malý. Jo, to bude malý, no. Pardon za to kašlání, já to vystřelat nebudu ty na tablet, jo? To říkám předem. Tady vpravo dole vidíte ta verze 5.0. Lidi, já se vám omlouvám za tu pohromu u toho kamerka na Xbox Vegam je k ničemu. A vysvětlení proč. O to má 8 dislikeů. Tohle je nejhnusnější video na mém kanále. Sice má 140 zhlédnutí. Čeho si vážím, jako jo. Že mi dalo jenom 8 lidí z těch 140 dislike. Ale ještě uvažuju, jestli ho odstranit nebo ne. To uvidím, no. Jakouhle pohromu jsem teda nezažil. A budu, protože už se nikdy nestane takováhle, no. Video už, teď dneska by mělo být video, když na to tento zase klik. Zjavy, takže máte se na co těšit. Co to teda baví? Řekl mi, to má 70 let, jak jsem učinil, že vás to baví. A jestli to jmenová, teda YouTube, teď se můžu dát to velký to. Survival Infinite, ano. A dáme teda sít Kongošt. Dáme vytvořit svět. Je to stejný sít.
To je úplně stejné, ne? Zdá se vám. Víš, ano. Takže jo, lidi, to je úplně stejný. Tam vypadne za blok z tohohle. Do hlína, jo, děláte si srandu. Ale lidi, já už se teda nepamatuju, jak se kraftí polívky. Ani nevím, jestli se tady kraftí pořád stejně. Tak jako se tady kraftilo, ale budu doufat, že jo. Takže už když tady jsem, tak bych si tady nazbíral pár hub. Aspoň tak takhle na dvě polívky. Protože tady nejdu dávat waypointy, no. Chtělo by se to dostat z tohohle lesa. To skoč tam, na té trotlu. Jo, chtělo by to pěkně, co tady vůbec, ale vůbec nelíbí. Napište mi, jak se to líbí vám, ale mě určitě ne. Jestli tohle, tak se tady nasadíme dýni na hlavu. Vyrazníme. To je to. Jdeme. Můžeme se tak. A kde je sranda lidí jiní na hlavě? Ne, ale pak třeba na sněhuláka, když jsme byli v zimě, chápete? Tak bych chtěl vyzkoušet koně, ochočit. Ty krásu, kudy jsem šel prvně. A vůbec nevím, co se děje, možná by nebylo od věci natěžit si. Ne, nemizí tady ještě ty hnilý bloky. Ty lidi, počkej, tam vidím konec, vzadu. Točíme. Jo. Krása, to je nekonečný, ne? A ty si srandu. Kde je ten konec, Zergo? To já potřebuji. No tak to si zabiju. Ne. Kde? Ne! Kde teď je jako... Hej vlk, toho jsem si zrovna chtěl ochočit. Kde mám čím, no? Další. Kde tady je? Vlčíku, dáš si stej. Skoda, no, nemáme se o čím ochočit. Oni tady vyvražďují ty ovce, proto ne, já to nechci jíst. Mě tady vraždí ty ovce. Dobře, jak už máme tři vlny, takže máme, ne, já to nechci jíst. Jsme to jedli. Co to jíst nechtěl? Ty vlčíku, vy tady vraždíte ty, co? Chcete mi zabít ještě nějakou krávu? Mě tady viděl, tady ta kráva někde byla. Ano, něco bylo, ne? Jo. Už mi zaraždí vlčíku. Pojďte vlčíkové, jdem do ní. Vlčíkové, to jí neumíte zabít. Mami. Kravátko to nebude odnášet. Vlčíkové, zabijte jí, rychle. Nebo ní. Super vlčíkové. Jiďátko necháme být, počkáme se, až vyroste. Možná, že bych si ubydlel tady, protože jestli nenajdeme nějaký konec, tady to je docela dobrý, až na to hrozný, ale fakt hrozný to. Ale musíme se dostat někam pryč. Tam si rychle vyrobit postel. Takže proto si tady natěžím aspoň tři dřeva, aby se měl na postel a vyspat se tam. To znamená, že tam si postavíme barák. Když máme postel, tak jsme jasní. Se neobjevíme na spavnu.
To je asi fakt ten nejhorší cít, co jsem mohl zadat za lidi. Já už hlavně hladovím, což je docela dost velký problém. Ty krásko lidi, nahráváme vůbec. Jo. Že by tady končily ty jiný bloky. Jo? Vidíte, tamhle to je pránina, ne? Nebo se mi to zdá? Super. A koníci, no skvěle. Takže mým úkolem je teď vyrobit bloky. Crafting table. Vycraftit postel. Přežít do noci. Takže teď nebudeme ani kopat pod sebe. My budeme potřebovat jít do nedru, takže si pak budeme muset najít obsidián. Ale co bychom mohli dělat v podstatě teď, já se nechci oddalovat od tohohle místa zase, jako jo. Třeba se mi to taky nechce, takže já bych si možná i vyrobil nějaký mečí. Že jsem tady vraždit ty krávy. Nesmíme se ztratit od tohohle místa. Dvě rány, jo. Ale já musím dát jeden steak. Potřebuji nějaký brnění. Krávy, tak tamhle jsou králíci. Z toho teď nevím, jestli jde dělat, ale zrovna brnění. Jedna pětka přidala pak hodně věcí. Ty fakt asi nezabijem králíky, oni hrozně rychle skáčou. Na králíky kašlem, já už zase nevím, kde jsme. Tamhle. Koníčku. Hej! Jdete si srandu. To už bych na ně mohl jet, jo. Ale já ho neovládám. Mě nelíbí. Já vím, že na ně musí být sedlo, jo? A proč mi nejde otevřít? Nevím, kašlu na něj. Tak. Teď bych si tady docela rád vykraftil jim rumpáč a podkopal se dolů, no. Tak v začátku se vykraftíme boty a nás to nespálí láva, když to. Já tady vyrobím doly, hele, jsem se rozhodl. Tvoříme lopatku. Neříkejte mi, že nemáme na krumpáč. Tady naštěstí stromy jsou. Krumpáčem se asi rychle štěží, nevím. Vykraftíme si takhle dvě kostky. A krumpáč. Tak jo, jdeme na to. Budeme radši kopat takhle, nekopáme pod sebe. Najdem si železo a to si schováme. Ale v Minecraftu na počítači v jedné desítce se kope úplně jinak. To pořád točíme. No tak až se vyspíme. Asi za chvilku uskuteční. Vzhledem k tomu, že my nemáme torče. Tak si asi budeme muset postačit zatím s goblem. Omlouvám se, vy tam něco asi nevidíte. Nic moc. Já už radši vylezu nahoru. Aby si ještě něco viděli. Pořád nemůžu spát, no. Ale už si můžu vycraftit kamennou sekirku. Kolik máme kamenů?
10 na pohodě. To dřevo dochází, ne? To jednu tyčku jedině meč pak můžeme dělat. Tak ale teoreticky teď už bych mohl i se sekírkou plácet jeden strom. Když noc, lidi, já jdu spát. Už mi nejde spát, no hurá, uf. Tím pádem tady máme checkpoint a teď už se nám nic nemůže přihodit a můžeme i cestovat. Vycraftil bych si možná pak čestku. Takhle dvě čestky. Po čestku. Do tý bych si dal nějaký základní... Ne, jsem. Do tý bych si dal nějaký základní věci. Například jako by nějaký kamenní výzbroj a to. Aby když jsme umřeli, ať prostě máme to. Takže daním tam teď dva šutry. Z jednoho si vycraftím pec. To si šoupnu takhle. Lens. A mít takový útulný domeček. Já to tady pak takové ohraničím domkem. Možná offscreen. Tak lens. Dám sem třeba tak lens 8, takže dvě kostky. Ty nám to tady upeče. Vycraftil bych si misku. A obou polívku. Takže se najíme. Dobrý, snědli jsme to. Tak tam si pak, když tak dáme, vyjdeme ještě pro ty houby. Dýně si vycraftím 4 semínka. Já to potřebuji kopat, kurně. Chtělo by to i vodu. Jde mi se nanosit voda, asi ne, co? Tak já si musím tady, máme tyčky, nemáme. Vykrátím ty tady dřevěnu, okopávat ve cítu. Vůbec se nevyplácí dělat si diamantovou. My tady počkáme, než nám to vyroste, když tak to pak vybouhnulujem. A pec máme hotovou, koukám, že už nám to dopeklo, dáme sem ještě jedno dřevo. A půjdeme na těžit, konečně se můžeme najít do sytosti. Já bych možná pak offscreen natěžil nějaký dřevo, pokusil se najít nějaký šutry bych natěžil, něco bych tady udělal, nějaký barák, abyste to tady nemuseli takovýhle ty nudný začátky dělat. Každopádně doufám, že se vám tyto videa budou líbit z Minecraftu, pokud mi bude fungovat tablet. Já se s váma loučím, lajkujte, odebírejte, sdílejte, komentujte a čau.